Mas aí, jsem zalekla. A, tak my máme dneska krásný den. A tak jsme se rozhodli vyrazit s Koryštětem na psí louku. A budu tam mít holčiny, co mě sledujou. Takže Koryště se tam vyhraje s nima. A uděláme si prostě takový hezký den. A takhle občas chodíme sami, ale určitě jako vždycky je to lepší s někým, že? Tak Medlinka jde taky. Jo, ostatní se třeba zkusí. Karví, kdo to je, vy? Co máš v té ruce? Nic, aha. Kamera, to je vaše, co? Říkejte si, co chcete. Máte, jo? Nemáme právě. Sakra. Téma sex. Já taky ne, tak je to dobrý. Promiňte. Už ho nemá. Tak. To není pejska. No, ono to i bliká, ale když je světlo, tak to není vidět. Co to máš, vy? To zase bater má dvojnou hračku. Jo, já už vím, proč jsem byla kvůli vám. Jo. Vodu, ano. Medlí. Ty jsi tam našel vodu, jo? Medlinka nebude mít co pít, ale... Ach jo. Je to úplně jedno. Korví, půjdeš za mnou zpátky? A dáš mi pusinku? Půjdeš sem? Pojď sem. Co tam budeš dělat sám? To je strana. Medli. Máma už si nechce odřít kolena, ne? Hmm. Terry, pojď sem. Nebudeš teď tě brát, Peťa. Pojď. Teda, pojď jak kudy já. No, ale já se ho taky chodit nebudu. Sama. Sama, jestli chceš chodit. A už něco říká? Ne. Vůbec. Jsi smíšek. Ještě už usnul. Musela jsem ho teda uspat v nosítku, je tam takhle trošičku napresovaný. Ale tak hlavně, že spí.
Je asi nejteplejší den v roce a my vyrážíme na svatbu. V těch plus 40 stupních to bude fakt super. A na čí svatbu, že to jde? Mýho kamaráda. Jo, tak na svatbu Honzíkova kamaráda jedem. A doufám, že se tam pořádně nabaštíme. O to ti jde, viď? Tak jako o to desat každému, kdo jede někomu na svatbu, si myslím. No a jedeme i s Korvišťáčkem samozřejmě, takže doufejme, že to nebude. Nebo takhle, respektive už jsme na jedné svatbě s ním byli. Zvládal to úplně v pohodě. Byli jsme úplně v pohodě všichni a všichni jsme to zvládli, takže si myslím, že i tuhle svatbu dáme. Akorát prostě je fakt strašný horko, no, takže uvidíme, jak to budeme zvládat my i on, no. Já se oholil, pojď. Dorazili jsme na místo, kde se koná svatba a je to, já jsem říkala Honzíkovi, že tady to odněkaď znám, ne, tenhle ten pohled. Takhle, že to odněkaď znám prostě tohle, tady to. Říkám si, tyhle, odkáď. A ona, tahle restaurace byla v Ano Šéfe, že jo. A byla jako, vím, že byla ohodnocena jako jedna z nejlepších. A myslím si, že dostala i ty 3 hvězdičky, se podíváme, jestli to tam ještě mají. A docela jako super, docela mě to překvapilo, že to máš zrovna tady. Tak se třeba pořádně a kvalitně a dobře najíme. Mm-hmm. Tak jdem. Máme pátek a my jsme se rozhodli, nebo takhle, my ne, ale moje kamarádka Pavla
nás pozvala, já tomu pracovně říkám zpívánky, na Vyšehrad na nějakou akci, kde bude pán, který bude hrát na nějaký hudební nástroje. A my tam budeme s dětma a budeme s ním zpívat a tak. Takový prostě dětský odpoledne soukromý. A strašně se na to těším. Miláčku, ty poprvé jedeš metrem, víš? Těšíš se? Máme mravence? Jenom jako. Máme mravence? Ale já tady mám úplně prťavýho mravence. Podívej se. Já taky mám mravence. No ano, máš mravence. Máš tam mravence? Vem si mravence. Jenom jako děláme legraci. A ti mravenci si představte, koušou do dřeva. Koušou do dřeva. A celý to dřevo prokoušou. A ono se pak na to dá hrát. Ale abych sem sebou nemusel tahat skutečnou didgeridu, tak mám takovouhle cestovní, to bude šok, cestovní didgeridu. Bude to hlasitý, jo? Ne, nebude to tak slyšný. Ne? To naštěstí se to tady jako, ale zkusíme. Trošku bojím já, to já. Nebojte se. Všichni sledují, tak si to užívám. Kurví, co to je, vy? To jsou ty okamžiky, o kterých se jí bude možná znát. To bude mít někde zasunutý, jak něco jako bručí a nebude vědět, kde to tam vzal. Takhle dupalo si představte, zkusíte si se mnou zadupat? Zkusíte to takhle zadupat? Takhle dupalo to divoký prase a utíkalo, utíkalo úplně pryč a jak utíkalo, tak se z lesa ještě ozývalo. No, ty jsi tak šikovný. Moje zásadní komodita byly dřívka. Velký. Oni si započmárou a je to.